Náměstek pražského primátora a předseda Pirátů Zdeněk Hřib měl protizákonně pobírat na odměnách od městské firmy Pražská energetika Holding 56 tisíc korun měsíčně. Zdeněk Hřib se brání tím, že šlo o účetní chybu a blíže neurčenou částku už poslal zpět. Na účet mu pravidelně chodilo přes 50 tisíc korun. Šéf Pirátů Zdeněk Hřib si toho ale pravděpodobně několik měsíců nevšiml. Nesrovnalosti ovšem neušly webu neovlivní.cz. Pražská energetika Holding je městská společnost a bývalý primátor, současný náměstek primátora a lídr Pirátů Zdeněk Hřib má roli člena představenstva této městské společnosti. Jde o mateřskou firmu Pražské energetiky. Běžně by Hřib jako člen představenstva měl nárok na měsíční odměny, jenže jako uvolněnému zastupitel mu to zakazuje zákon. Žádnou odměnu nepobírám. Omyl účtarny presem řešil hned na prvním jednání představenstva Preholdingu 27. září tohoto roku. Poslal jsem jim všechno zpátky a to hned poté, co mi předali platební údaje. Moje číslo účtu je standardní součástí smlouvy o výkonu funkce, kde je výslovně uvedeno, že se nemá odměna vyplácet, pokud tomu tak je, dle zákona. Podle neoficiálních informací mu odměny chodily 5 měsíců. K otázce, jakou částku a kdy vrátil, se zatím nevyjádřil. Jestli pan náměstek Hřib nekontroluje svůj účet, je to samozřejmě možný, ale mně přijde poměrně zábavný, že panu náměstku Hřibovi přijdou nějaké peníze, on si toho nevšimne. Jsem pochopitelně přesvědčen o tom, že ty peníze musí vrátit a to všechno další je prostě na něm. Já nevylučuji, že ta situace může nastat. Ale normální standardní je, že vám přijde první výplata, která vám nepatří. Vy vrátíte, okamžitě to řešíte a už ten druhý stav nenastane. Členem ve společnosti Preholding, v níž má Praha 51% podíl, byl Zdeněk Hřib od letošního června. Právě jeho členství mu kolegové nejvíce vyčítají. Hlavní problém za mě je ten, že náměstek pro dopravu se má věnovat pražské dopravě a nemá se věnovat energetice. Ten, kdo udělal chybu, je on. Za prvé, že tam vůbec vlez do tohle z toho holdingu, protože nevím, co tam dělá. A za druhé, když dostává 50 tisíc 5 měsíců po sobě, aby řekl, že chybu udělala účetní a že on o tom nevěděl, tak to si dělá už opravdu z nás ze všech legraci. Členství náměstka primátora v představenstvu energetické společnosti s podílem města kritizovala opozice už při jeho nástupu. Upozorňovala i na možné ovlivňování chodu firmy. Jan Mareš, Televize Nova. Začala ražba tu.